Jsem rád, že vás můžu uvítat na 10. krajské konferenci. Už máme zvolené krajské rady na celé Moravě, a v Severočeském kraji, ve Středočeském kraji, v Karlovarském kraji. Ta mapa se nám pomalu plní, doháníme dluh, který měli Věci veřejné od samého začátku. Apeluji na vás, zvolte si nejsilnější osobnosti, ty, který jsou schopni mluvit za váš kraj co nejjasnějším hlasem, a pak si zvolte šéfa, který bude tou charismatickou osobností, která si tam prosadí mezi dalšími 13 krajskými šéfy svoje. Představíme jednoho stálého člena nebo automatického člena krajské rady, a to je pan poslanec Petr Skokan. Budu rád, když Rada Libereckého kraje Věcí veřejných začne neprodleně pracovat, když bude mít pravidelné schůzky, a těším se na práci v radě i na zprostředkování tedy informací a spolupráce krajské rady s Prahou. A teď přistoupíme k samotné volbě. Volba členů krajské rady, odborné komise, první kolo. Takže výsledky prvního kola volby členů krajské rady z kandidátů nominovaných odbornými komisemi jsou následující. Pan Jiří Hasa získal 21 hlasů a byl zvolen za člena krajské rady. Pan Bohuslav Kabátek získal 16 hlasů a byl zvolen za člena krajské rady. Pan Darek Košata získal 18 hlasů a byl zvolen za člena krajské rady. Pan Miroslav Mach získal 16 hlasů a byl zvolen za člena krajské rady. Paní Anna Švejdová získala 19 hlasů a byla zvolena za členku krajské rady. Já tedy děkuji volební komisi za spočítání výsledků a přistoupíme k druhé části, což je volba členů krajské rady z kandidátů nominovaných jednotlivými kluby. Výsledky prvního kola volby členů krajské rady z kandidátů nominovaných jednotlivými kluby jsou následující. Pan Petr Beran získal 16 hlasů a byl zvolen. Pan Petr Černý získal 11 hlasů, byl zvolen. Pan Vratislav Hartik získal 16 hlasů, byl zvolen. Pan Jiří Miller získal 15 hlasů a byl zvolen. Paní Marta Procházková získala 11 hlasů, byla zvolena. Zvoleno tedy bylo všech 5 členů krajské rady z kandidátů nominovaných jednotlivými kluby a krajská rada je tedy kompletní. A teď je postupně budu číst jejich jména a požádám je o to, aby předstoupili zde sem před delegáty. Takže první pan Petr Skokan, dále pan Jiří Hasa, pan Bohuslav Kabátek, pan Darek Košata, pan Miroslav Mach, paní Anna Švejdová, pan Petr Beran, pan Petr Černý, pan Vratislav Hartik, pan Jiří Miller a paní Marta Procházková. Tak já ještě jednou tedy gratuluji všem členům krajské rady a teď spolu s celou volební komisí se odebereme do vedlejší místnosti, kde proběhne první zasedání krajské rady a volba předsedy a místopředsedy krajské rady. Jistě netrpělivě čekáte na vyhlášení výsledků volby předsedy krajské rady. Nebudeme tedy zdržovat, výsledek je následující. Na prvním zasedání krajské rady Libereckého kraje byl veřejnou volbou zvolen 11 hlasy z 11 pan Petr Skokan za předsedu krajské rady a pan Bohuslav. A pan Bohuslav Kabátek za místopředsedu krajské rady Libereckého kraje. Děkuju, taky děkujeme teda za důvěru, že jste nás vůbec do krajské rady zvolili. Myslím, že to poděkování můžeme říct za všechny členy krajské rady a jsme připraveni tedy pracovat ve prospěch Věcí veřejných a Libereckého kraje. Děkuju.